Vidíte prezentaci, se zeptám? Ano. Jo, super, tak já to ještě spustím na celou obrazovku. Doufám, že to půjde. Jo, super. Tak. Že to je vlastně jakoby dnešní téma, klimatická změna, obývání biodiverzity v krajině kolem nás a o tom trošku něco povím. V zásadě v naší krajině dneska můžeme pozorovat dvě zásadní změny, které nějakým způsobem probíhají a na obě z nich se podíváme a je to jednak klimatická změna a jednak ubývání biodiverzity a ukážeme si nebo řekneme si, jak spolu souvisí a potom, co vlastně se s tím dá dělat, tak něco nahodím a pak můžeme další věci probrat třeba v diskuzi, když vás to bude zajímat a já na to budu umět odpovědět. Takže z hlediska klimatické změny si řekneme pár čísel, která je dobré si pamatovat. Pak se podíváme na to, jak moc velký je to problém, jak pro člověka, tak pro přírodu. A potom tam bude jakože něco k tomu, co teda s tím můžu dělat já, jako jednotlivec, případně skupina, jako třeba Brontosaurus. A co se týká ubývání biodiverzity, tak jednak si řekneme, proč vlastně ubývá, proč ten náš živý svět se stává jakoby monotónnějším a chudším, protože biodiverzita je vlastně velmi zjednodušeně pestrost živého světa. A proč mizí jako druhy rostlin, živočichů a tak, co jsou ty hlavní faktory. Pak si řekneme, jak to souvisí s klimatickou změnou, jakou v tom hraje roli. Povíme si něco k tomu, jak je to v Česku, jaká je teďka situace, jestli to vůbec někdo řeší, kdo se tím zabývá a s kým je možno třeba spojit síly nebo kde získat další informace. A pak zase část, co teda s tím můžu dělat já. To by byla tak zhruba osnova té přednáškové části a pak bude prostor pro to se ptát a odpovídat a bude to už volnější. Jo? Tak. Já jsem tady pro vás přichystal si pár grafů, ale nebojte, nebude jich moc, neděste se. Jo? Nicméně nějaký si myslím, že stojí za to ukázat a vlastně všechny grafy, které tady uvidíte, tak se dají dohledat na našem webu www.faktaoklimatu.cz, kde jsou zpracovaný, takže jsou to i tady tyhle grafy, které vám budu ukazovat. A tady je graf o tom, jak se vlastně otepluje v našem světě. Když se podíváte pod ten nadpis, tak je tam napsaný, že svět je zhruba o 1,2 stupňů teplejší dneska, než byl v tom časovém období, který je tam uvedený. A že v posledních 40 letech se otepluje zhruba o 0,2 stupně za dekádu. To je globálně. No, tady vidíte, jak to postupně narůstá ta křivka. Když bychom se na to podívali z nějaké jakoby delší časové perspektivy, řekněme za posledních 22 tisíc let, tam je už jakoby patrné, že vlastně to oteplování se zrychluje. Když se podíváte doprava na konec toho grafu, tak tam to strmně roste vzhůru. Tam dole máte, že v roce 1698 byl vynalezen parní stroj a tam vlastně jakoby začíná pro nás symbolicky ta průmyslová revoluce, nebo sem se klade ten začátek a pak to najednou jako letí hrozně rychle nahoru. Takže něco se tam dělo, ta teplota se měnila v těch posledních 22 tisíci letech, ale teďka jako je to desetinásobně rychlejší než nějaký přirozený oteplení, který proběhlo na konci poslední doby ledové. Pak si můžeme případně říct, jakým způsobem se to měří a tyhle věci se vlastně zjišťují. Před 22 tisíci lety tady samozřejmě takováhle civilizace nebyla, ale i zpět do historie se dá jako zjistit, jak ty teploty tady byly. A do toho teď nechci zabíhat, ale když by to někoho zajímalo, tak se pokusím na to odpovědět. To, co je ale důležité, a to je třetí graf, je průměrná roční teplota v České republice. A ta se za posledních 60 let zvedla o 2 stupně. Takže tam jsme vlastně říkali, že svět se oteplil o 1,2 a Česká republika téměř o dvojnásobek. Otepluje se rychleji, než je ten globální světový průměr, což ku podivu je číslo, který spousta lidí neví a moc se to tady nezdůrazňuje, ale je to docela hodně. A
vlastně je to způsobený, jako je to těch faktorů, proč to tak je víc, ale v zásadě jde o to, že my jsme vnitrozemská země a pevnina se otepluje rychleji než oceán a severní polokoule se otepluje rychleji než jižní a jsou tam nějaký prostě faktory, proč to tak je, a v České republice ta teplota stoupá výrazně rychleji, no, tím, co v tom globálním průměru to nějak oceán ochlazuje a nebo ten nárůst je prostě pomalejší. Že tohle je možná jedno hodně důležité číslo nebo fakt, který bych rád, abyste si zapamatovali, protože ono to dost souvisí s tím, jak se to promítá právě do, jak na to reaguje naše příroda a co vlastně v krajině se v důsledku toho děje. O tom si pak povíme ještě trochu víc. Tak, co se týká té datové části, ještě pár dalších čísel, teď už bez grafu. U nás připadá zhruba 12 tun emisí na jednoho Čecha ročně, což je přibližně dvojnásobek oproti světovému průměru. Takže to je docela hodně. O souvislosti emisí a skleníkového efektu a tak se případně taky můžeme pobavit, ale o tom už určitě mluvil Petr a asi o tom i něco víte, tak nechci do toho jít příliš dopodrobna. Ale po srovnání vlastně Čína má 9,5 tuny na hlavu, Indie 2 tuny, jo, takže jakoby spousta zemí ve světě má nižší emise, než má Česká republika na hlavu. Naproti tomu třeba Spojené státy mají emise výrazně ještě vyšší, protože tam no, těch příčin je víc, ale velká část zemí vlastně má buď méně, nebo případně stejně jako Česká republika, spíš méně, zejména jako v evropském kontextu jsme hodně vysoko. To je důležitý k tomu dodat, že zhruba polovinu těchto emisí nemůžeme jako jednotlivci ovlivnit svou spotřebou. Takže bez ohledu na to, jak šetrně se budete snažit žít, tak tahle ta polovina prostě bude daná tím, že žijete v České republice, která má nějak nastavenou energetiku, a nějak tady funguje průmysl a tak a prostě hodně těch emisí souvisí s tím, jak ten systém tady funguje. No. Což k tomu se ještě pak dostaneme víc. A víc než 50% vlastně z těch 12 tun, které připadají na hlavu, tak právě přichází jakoby z energetiky a z průmyslu, protože tu máme hodně hnědouhelných elektráren a ty jsou vysokoemisní a máme tu dost těžkýho průmyslu, kde část emisí vzniká i vlastně v průběhu výroby nějakýma chemickýma reakcema při výrobě cementu a podobně. Jo, něco je technologicky řešitelný, něco hůř a do toho teď nechci příliš zabíhat. Ale tohle mi přišlo důležitý akcentovat. A možná ještě teda říct, že vlastně ve srovnání se světem zatím na nás klimatická změna dopadá relativně málo, ale přispíváme k ní hodně. No, to je trochu jako smutný fakt, že se na tom poměrně dost jako podílíme, ačkoliv v porovnání s tím, jak se žije lidem jinde, to ještě tolik nepociťujeme a spíš to přijde v budoucích desetiletích. Další smutná věc, to spíš tak na okraj, ani se jakoby nesnaží... Existují nějaké jako světové klimatické fondy, kam vlastně vyspělé země ukládají peníze, aby pomohly právě těm zemím, které jsou nejvíc zasažené a třeba ta životní úroveň tam není tak dobrá nebo nemají tak vysoký HDP, tak aby vlastně tohle to zvládly, tak vlastně vyspělé země společně se dohodly nebo zavázaly, že budou přispívat do klimatických fondů nějakých 100 miliard dolarů ročně, což je poměrně dost velká částka. Každá ta země tam přispívá podle svého HDP, podle toho, jak její ekonomika je silná, takže třeba Německo přispívá hodně, nebo Japonsko. A pak některé země přispívají míň. Česká republika v současné době z těch 30 zemí nepřispívá nic. Tak to je jenom tak jako pro srovnání toho, kde se jako nacházíme. Babišova vláda to úplně stopla a zatím se to neobnovilo. Tak, možná ještě řeknu k té energetice a k průmyslu, nevím, jestli vám tady Petr ukazoval takový ten náš koláčový graf, který máme.
který najdete na našem webu, kde vlastně ty emise jsou hezky rozpočítané podle sektorů, kolik procent emisí v České republice pochází z dopravy, kolik ze zemědělství a kolik z průmyslu, kolik z energetiky a tak. Tak kdyby vás to zajímalo, tak určitě ho najdete na našem webu poměrně snadno. Je to často navštěvovaný graf a hodně citovaný v médiích a používaný v přednáškách a podobně. My ho vždycky aktualizujeme o nový čísla. Tak, další zajímavá, to je spíš jako zajímavost, ale možná taky je dobrý vědět, že vlastně u nás zhruba třetinu území tvoří lesy, polovinu zemědělská půda a zhruba jedna pětina je nějakým způsobem chráněna. Národní parky, HKO, přírodní rezervace a tak podobně. Ale ten jakoby podíl krajiny, kde se nějakým způsobem hospodaří, je docela velký. Je to ta polovina a třetina dohromady. Takže to, jakým způsobem se tam hospodaří, hodně ovlivňuje, jak potom ta krajina u nás vypadá a k tomu se ještě dostaneme. Co se týká čísel s tím spojených, tak vlastně ze zemědělství aktuálně vychází zhruba 7% celkových emisí České republiky. A v lesu je to zhruba 10%. To je další věc, o které se zatím moc nemluví a není to všeobecně známá věc, ale zatímco zdravý les vlastně funguje jako úložiště uhlíku a pomáhá vlastně zachytávat ty emise, tak kůrovcová kalamita způsobila, že vlastně český lesy se staly producentem emisí, protože vlastně v tom mrtvém dřevě, z toho mrtvého dřeva uhlík se uvolňuje a stejně tak se uvolňuje z půdy, která zůstane na těch pasekách, na těch holinách, když se to celý vykácí a praží do toho slunko, tak vlastně to emituje skleníkový plyny. A 10% je hodně, to je vlastně celá osobní automobilová doprava v Česku. No, takže to jsou naše lesy a bohužel nám dost jako přispívají tý naší celkový bilanci. Tak, a pak ještě jsem chtěl zmínit jedno číslo, o kterém už možná tady byla zmínka od Peti, a to jsou body zlomu pro velké ekosystémy, které se odhadují někde okolo 2 stupňů Celsia, jakoby oteplení nebo růstu té globální průměrné teploty. Teď jsme na 1,2, připomínám, takže a ještě určitě nějakou dobu to poroste, neví se to úplně přesně, nicméně se předpokládá, že prostě tady někde to začne být jako velký problém pro různý typy ekosystému, ne pro všechny, ale pro některý určitě. A vlastně ten, který je teď jakoby nejvíc ohrožený jako ekosystém, tak jsou korálový útesy. Těch si ještě budeme trošičku povídat. A vlastně podle současných odhadů, poměrně dobře jakoby fundovaných, vycházejících jako ze studií Mezinárodního panelu pro klima, to překročení hranice o 2 stupně bude znamenat vyhynutí zhruba 1/5 všech druhů, které jako na naší planetě teďka jsou. Takže to je docela hodně a bude to znamenat, že zmizí 99% všech teplovodních korálů. Jo? Takže pokud se dostaneme tady na tuhle hranici, což se nejspíš dostaneme, tak korály prostě končí a budoucí generace už si jich neužijou. Říkám teplovodních, protože pak jsou ještě korály, kteří žijou v hlubinách moří, kde ta teplota je jiná a ty to tolik neovlivní, jo, ale těch je relativně málo. Ale ono to bude mít velký dopad i pro společnost, jak je tam v závorce napsaný, ty 2 stupně budou kromě jiného znamenat třeba zhoršení podmínek pro pěstování kukuřice v oblastech, kde se kukuřice pěstuje. A kukuřice je samozřejmě důležitá zemědělská plodina, nejenom pro lidi, ale i pro dobytek a prostě používá se jako krmivo. Takže ono to bude mít kromě těch ekosystémů velký dopad i na nás. A pokud se stane, že vlastně
hranice stoupne od na 3 stupně, nebo že ta teplota stoupne od 3 stupně Celsia, tak vlastně se odhaduje, že vyhyne 1/3 všech druhů. Že každý třetí druh rostlin, živočichů, hub, hmyzu, prostě všeho bude pryč. Což jako působí dost děsivě, ale není zatím jasný, jestli se na tuhle hranici dostaneme a nemusíme se tam dostat. Je to hodně na nás, jak vlastně se k tomu postavíme globálně a co, kde se nám podaří tu klimatickou změnu zabrzdit nebo zastavit. Tak, to je něco málo k číslům a já teďka tady překliknu na další slajdík. Jak velký je to problém pro přírodu a pro člověka? Já už jsem tady trochu mluvil o těch korálových útesech. Ty jsou vlastně teď, řekněme, nejzranitelnější, nejenom vzhledem k tomu, že stoupá, že oceánská voda je teplejší, ona je zároveň kyselejší, protože jak rostou koncentrace oxidu uhličitého v atmosféře, tak zároveň rostou, jako stoupá i množství CO2 rozpuštěného v mořské vodě a vlastně ta voda se pomaloučku jakoby mění na slabou kyselinu uhličitou a to samozřejmě organismům, který staví svoje schránky vápenatý, tak jim to nedělá dobře a celkově to prostředí je jako velmi stresuje, takže oni fungují vlastně v symbioze s řasou nějakou, jmenuje se Oxantella, a ona jim zajišťuje jídlo. A když vlastně dojde k tomu, že teplota stoupne, tak ten korál je ve stresu a tu řasu vypudí pryč a tím se zároveň připravuje o zdroj potravy. A pokud ta situace trvá dlouho, tak on vlastně umře hlady. A dojde k tomu, že ten korál zbělí a vlastně celý ten korálový útes mizí. Když je to krátkodobý, tak to většinou nějak jako zvládne, ale pokud je to dlouhodobější trend, tak je to velký problém. A možná je důležitý ještě v této souvislosti říct, že to nejsou jenom krásné barevné rybičky na šnorchlování, ale že vlastně je to mimořádně bohatý ekosystém, obdobný třeba deštným pralesům, na který je navázáno zhruba 25% veškerých mořských druhů. Takže vlastně těch 25% veškerých mořských druhů bude mít problém, když ty korálové útesy zmizí. Mnoho z nich jsou ryby a vlastně odhaduje se, že ta ztráta ekosystému korálových útesů zasáhne minimálně 500 miliardy lidí na světě, kteří vlastně se živí rybolovem. Převážně je to jejich obživa a najednou prostě budou mít problém tu obživu sehnat. Navíc ještě korálové útesy fungují jako přirozená ochrana pobřeží, protože často v těch pobřežních oblastech ty nejsou moc chráněny, lidi žijou blízko vody a když pak přijde nějaká mořská bouře nebo se začne něco dít, tak potřebují nějakým způsobem jako ochranu a vlastně ten korálový útes vytváří přirozenou bariéru, která jako chrání trochu to pobřeží a ve chvíli, kdy odumře, tak postupně se to začne rozpadat a vlastně tady tahle ta funkce ochrana důležitá taky pro vlastně miliony lidí, tak taky zmizí. Takže to je tak jenom velmi ve zkratce, kdyby vás zajímalo k těm korálovým útesům víc, tak najdete podrobnější text s různýma odkazama a tak na našem webu faktaoklimatu.cz. Víc asi k tomu v tuto chvíli říkat nebudu. V České republice jako příklad ekosystému, který je hodně zasažený a určitě jste si to všimli, když chodíte do přírody, tak jsou lesy, zejména teda na Vysočině, ale vlastně ta kůrovcová kalamita a nejenom kůrovcová kalamita, ale ta kalamita začala už jako na severní Moravě a pak se postupně přesouvala na jih a na západ. Tam je víc důvodů, proč těm našim lesům se nedaří.
do toho se pak, k tomu se pak můžeme třeba taky vrátit diskuzi, kdyby vás to zajímalo, tak můžu trošku jako popsat ty faktory a co se tam děje, ale vazba na klimatickou změnu tam samozřejmě je, protože jednak tím, jak se otepluje, tak, nebo roste ta průměrná teplota, připomínám, že 2 stupně za posledních 60 let, tak se víc odpařuje voda, je tam větší odpar vody, zimně je méně sněhu, takže pak je suší jaro a celkově zejména jehličnany a zejména smrky na ten nedostatek vody, vláhy jsou jako citlivý, takže je to oslabuje. No, a když potom se k tomu přidá, že krom jiného kůrovec, tak samozřejmě ty stromy jsou méně odolné a nedokážou tak dobře tomu zdorovat. To, že je mírná zima, znamená, že přežije víc brouků tu zimu. Když by byla tuhá, tak by tolik jedinců nepřežilo. Zároveň to, že vzroste teplota, tak a je vlastně v létě, je teplejší léto, tak to urychluje reprodukční cyklus těch brouků, takže oni vlastně se množí rychleji a vyrojí se víc generací. A tím pádem je to ještě jako ničivější, než to bylo a to je jako zcela jednoznačně spojený s klimatickou změnou, která jim jako usnadňuje práci. Jsou ještě další faktory, které jim to jako usnadňují, ale tohle je vazba na klimatickou změnu. A možná ještě k tomu zmíním jednu věc. To oteplení o 2 stupně je hodně důležitý pro naše jehličnany a především pro smrky. Když bychom se vrátili do těch 60. let, kdy vlastně spousta těch stromů, který teďka vidíme mrtvý, tak se sázela, tak v té době jakoby optimální nebo dobrá nadmořská výška, kde těm smrkům se poměrně dařilo, byla kolem nějakých 600-650 metrů třeba na té Vysočině. A vlastně s tím, jak ta teplota stoupla o 2 stupně, tak aktuálně jakoby ta optimální nadmořská výška už je skoro kolem 1000 metrů, protože 100 metrů nadmořské výšky je zhruba 0,6 stupňů rozdíl, takže když si to vydělíte 2 stupně děleno 0,6, tak vám vyjde přes 300 metrů a ta hranice se posunula. A pokud se tady oteplí o další 2 stupně, což je velmi pravděpodobné, vzhledem k tomu, jak ten trend bude, tak vlastně ve výsledku za pár desetiletí tady bude se stromům dařit jenom jako na vrcholcích Krkonoš a Jeseníků a jinde smrky prakticky nebudou. To je jako je trend, který nezastavíme a na který je potřeba se připravit. Jo. Někteří lesníci to už vidí a trochu s tím počítají a někteří tolik ne. A třeba to jako bagatelizují nebo nemají ještě dostatek, nemají třeba data k tomu nebo tak. Ale tohle je trend, na který se musíme připravit a ten charakter lesa u nás se dost změní. V důsledku tady toho. Ne, že by tu žádný lesy nebyly, ale budou vypadat jinak a bude v nich jiný poměrný zastoupení dřevin. Tak to je jenom tak krátce k našim jehličnatým lesům. Říkám, můžeme se k tomu potom vrátit, když vás bude něco zajímat. A potom máme o tom dva velmi podrobně rozpracované texty zase na našem webu. Jeden zkoumá příčiny, proč vlastně těm našim lesům se nedaří a chřadnou. A druhý se zamýšlí nad tím, jak teda hospodařit dál a co dělat, abychom tady nějaký lesy měli a dokázali plnit všechny funkce, které les plnit má, nejenom tu produkční, ale i třeba biodiverzitní a zadržování vody v krajině a tak podobně. Tak, já vám tady ukážu jednu z grafik, kterou máme na našem webu. Tohle je plocha jehličnanů vytěžená v letech 2016 až 2020 podle jednotlivých krajů. A vlastně za tuhle tu dobu se tady vykácela plocha lesů, která odpovídá obdélníku 56 km na 26 km, takže jako obrovská plocha vlastně zmizela. Tohle jsou vytěžený jehličnany. A v zásadě Vysočina přišla v tomhletom období o pětinu svých lesů za těchto 5 let. Což je
výrazně víc, než když byste to srovnali třeba s odlesňováním v Brazílii, tak tam to bylo samozřejmě jako, myslím teď procentuálně, jo, nemyslím z hlediska plochy, ale tam zdaleka se na takových číslech nepohybujeme. Tam to bylo nějakých, myslím, 12%, zatímco tady fakt jako 20% lesů za 5 let zmizelo. Ale určitě to vidíte sami, to číslo asi úplně nepřekvapí. Ta obnova sama o sobě je složitá, jakože jak vlastně ty lesy vrátit zpátky, nebo co s tím dělat, protože jeden z problémů je přemnožená zvěř, která když ty stromky vysázíte, tak vám to pokouše. A teď to trochu zjednodušuju, jo? Ale pro lesníky je to velký problém. Potom ne všechny stromy můžete jen tak vysázet na holinu, která vám vznikne na tu paseku, jo? Protože třeba smrk jako zvládá plný slunce, ale další dřeviny už jsou stínomilný a vlastně na sluníčku nerostou, nedaří se jim tam. Takže to je taky potřeba nějak jakoby vlastně řešit, nedát se tam jenom naběhnout a vysázet stromky a říct si teď jako dobrý, tak dali jsme sem buky nebo jedle a ať si rostou. A to tak úplně jednoduchý není. A pak samozřejmě je tam jako velký problém, je jako i ekonomický rozměr toho, protože pro lesníky, no k tomu se pak můžeme ještě dostat. To asi nechci teďka rozvykládávat dál, ale myslím si, že to ekonomické hledisko je s tím hodně úzce spojený a samozřejmě souvisí i s tím, proč se k tomu lesníci staví, tak jak se k tomu staví. Tak. To bylo něco k přírodě a teďka vlastně ještě něco málo k dopadům klimatické změny na společnost. A pak vám dám prostor něco se ptát, než přejdeme k té druhé části. Vlastně z hlediska jakoby dopadů klimatické změny dává smysl vlastně rozlišovat extrémy počasí a nějaké dlouhodobé trendy, protože vlastně adaptační opatření jsou v obou případech dost jiná. Jiným způsobem se připravujete na bleskovou povodeň a jiným způsobem na stoupání hladiny oceánu. Byť jako v obojí se týká vody, tak prostě ty adaptační opatření samozřejmě jsou úplně jiný. A hlediska těch extrémů, tak tam je trošku složitější to atribuovat a říct, že prostě klimatická změna rovná se máme tornádo nebo něco takového, byť určitě vazba tam je a rozhodně se dá říct, že ty extrémy počasí budou častější v následujících dekádách, toho už si asi taky všímáte. V různých oblastech to budou různé věci, může to být bleskové povodně, v Americe třeba hurikány, tady jsme zažili tornádo, jo. Jinde jsou třeba sněhové bouře, docela velkým extrémem počasí, který je problém hlavně pro ty ekosystémy, jsou vlny veder v mořích. Jo. Samozřejmě vlny veder na souši taky jsou problematický, ale vlna veder v moři znamená, že právě třeba ty korály jako to likviduje. Jo. A celkově to jako ovlivňuje spoustu věcí a ty vlny veder se dějí a jsou častější a jsou intenzivnější a ty ekosystémy to zasahuje. Takže to možná na společnost nemá úplně jakoby přímý dopad v tom, že moře je teplejší, ale jak jsem říkal, potom, když jsou lidi závislí na rybolovu, tak samozřejmě potom to pro ně znamená, že je jako problém. A ty dopady, to si asi domyslíte, kromě ztrát na životech a ztrát obydlí, pak může být i jako poničená infrastruktura. Ty extrémy samozřejmě vždycky za sebou zanechávají spoušť a vedou k tomu, že jsou třeba hůř dostupné služby, všechno je dražší, protože musí jít peníze na jiné věci a tak. Co se týká dlouhodobých trendů, tak tam určitě je potřeba zmínit růst hladiny oceánu v souvislosti s tím, jak ta je led. Často se skloňují ostrovní státy v této souvislosti, protože to je takový smutný příklad toho, že oni s tím nemůžou skoro nic dělat a nemají kam utíct. Ale co je potřeba taky zmínit, tak samozřejmě se to týká i mnohem více lidí v jiných oblastech.
ve Spojených státech jsou to třeba rozsáhlé oblasti Floridy, kde žijou miliony lidí, nebo na východním pobřeží v některých státech, Rhode Island a podobně. Už je spousta lidí odstěhovaných a ta hladina oceánu tam stoupá. Ale stejný problém je to třeba v Asii. Když si představíte mapu Číny, tak velká část těch velkých čínských měst je na pobřeží. Šanghaj a tak dál. A Čína počítá, že vlastně v následujících několika dekádách, řekněme do konce tohoto století, bude muset přestěhovat okolo 60 milionů lidí, který na tom, jo, 6 českých republik, který vlastně žijou na tom pobřeží a jsou bezprostředně ohroženi tím stoupáním hladiny. Takže oni už se na to připravujou velmi reálně a vytváří si plány, co vlastně s tím budou dělat. Jako z hlediska Číny to není moc lidí, ale záleží, jo, jako s čím se to srovnává. Takže to mi přijde důležitý zmínit. Tak dalším takovým dlouhodobým trendem, o kterým jste taky určitě slyšeli, je tání horských ledovců a změny v rozložení srážek, což spolu dost souvisí a vlastně minimálně z hlediska toho dopadu, protože to bude znamenat nedostatek jednak pitné vody a jednak vody pro zemědělství. Že jakoby ty horské ledovce v Himalájích napájí oblasti, kde žijou taky miliony lidí a ve chvíli, kdy to roztaje, tak ty řeky, v nich voda nebude. Takže pro tyhle ty miliony lidí to bude velký problém, nehledě na to, že nebudou mít čím zalívat tu svoji úrodu. No a sucho jako takové, to se týká hodně České republiky z hlediska těch dlouhodobých trendů, asi nejvíc, tak vede jednak k vyššímu riziku požárů, ale taky třeba k degradaci půdy. K tomu si můžeme ještě něco říct víc, že vlastně ta půda postupně se zhoršuje její kvalita a tím je ještě zranitelnější vůči suchu a celý se to tak jako hloupě cyklí. Tak a dopady, který to bude mít, tak kromě nedostatku vody a potravin, protože to zemědělství bude mít nižší produkci, tak třeba v souvislosti s těmi dlouhodobými trendy a především teda růstem globální teploty se předpokládá jako šíření infekčních nemocí častějších a častější epidemie. Hodně se třeba mluví o ve vědeckých kruzích právě o souvislosti jakoby covidu a klimatické změny, ale ono jsou i jakoby jiný infekční nemoci, které se šíří. Pro Evropu je třeba velkým tématem západonilská horečka každoročně, ale určitě jsou tady i jiné nemoci typu horečky dengue nebo malárie nebo tak, který vlastně budou zasahovat větší oblasti a celkově vlastně těm breberkám ta vyšší teplota vlastně nějak prospívá, včetně jejich přenašečů. Takže to je samozřejmě i zdravotní riziko spojený s klimatickou změnou a myslím, že čas ukáže, že vlastně není úplně triviální. No a dalším dopadem na společnost je samozřejmě větší nestabilita geopolitická a migrace, protože v částech světa, kde budou ty dopady opravdu jako brutální a nebude se tam dát žít, tak ty lidi budou odtamtud utíkat a mít tendenci se přesouvat někam jinam. A to samozřejmě bude zase destabilizovat ten region, kam přichází. My vlastně teď jsme toho trochu jako svědky, byť válka na Ukrajině je jiná situace, ale vidíme sami, co to ve společnosti dělá. Ale když bychom se podívali do nedávné minulosti, tak třeba souvislost mezi klimatickou změnou a válkou v Sýrii je mnohem bližší a vlastně často se o uprchlících ze Sýrie mluvilo jako o klimatických uprchlících, protože tam vlastně bylo dlouhodobý sucho a ty lidi hodně to destabilizovalo ten region a vlastně to přispělo nějak k tomu, že ta válka tam potom propukla. Není to samozřejmě jediný faktor, ale určitě to není nezanedbatelný. Tak. A než se dostaneme teda k další části, tak jenom se zeptám, jestli vám jde něco hlavou, jestli v této fázi se chcete na něco zeptat, pak určitě bude ještě prostor pro další otázky.
Jak jsem možná zeptal, k tomu nemusíme vracet k těm lesům třeba v nižších polohách, jestli je taky potřeba změna skladby vlastně dřevin i v nižších polohách, než co se týče těch smrkových porostů, ale i v nížinách. Jo, no, tak ono bude záležet hodně na tom, jak to tam vlastně lokálně vypadá se srážkama, jo, protože třeba Jižní Morava je relativně, jsou jako nižší polohy, ale je to suší region, než je třeba, než jsou jako nižší polohy jinde v republice, jo, takže hodně ještě záleží taky na tom, kolik tam konkrétně bude srážek a na tom, jo, jak vlastně ty srážky nám tady chodí, že chodí víc jakoby severní části území a na jich třeba tolik nedoputujou, takže hodně bude záležet tady na tom. Myslím si, že úplně univerzální odpověď na to není, ale obecně bude potřeba pěstovat dřeviny, které mají větší toleranci k suchu a k teplu. Tady třeba už jsou, že jo, jsou tady duby, to jsou jako zrovna docela perspektivní dřeviny v tomhle směru. A ty tady třeba jako v těch nižších polohách se běžně vyskytujou, jo. Ale jako prostě snažit se sem ve větší míře sázet smrky je naprosto jako neudržitelné. Jo, ale ty lesy určitě tady projdou, nebo tady, myslím, v těch nižších polohách určitě projdou podstatně menší změnou, než ty v těch středních a vyšších polohách. No, to jo. Odpovídá to na tu otázku? Jo, mě právě zajímá to skladba třeba na té Jižní Moravě, jo. Jestli je šance s nějakýma původníma dřevinama uspět, nebo jestli se bude muset přistoupit na argumenty, že je potřeba využívat, já nevím, akát a podobné dřeviny. No jo, ne, akát ne, to se ještě dostaneme. Jo. Mhm. Díky. Jo. Já mám teda taky otázku, ono možná souvisí s tou, co měl Cody. Ty jsi říkal, že tam je víc faktorů, které vlastně hrajou roli v tom, proč se našim lesům nedaří, kromě klimatické změny. Je tam teda vlastně o to složení, nebo tam toho je ještě vlastně víc? Jo, dobře, tak já to teda zmíním. Vlastně jeden z jako z důležitých faktorů, nebo ještě jsou dva. Jedním je degradace lesní půdy a potom nevhodný způsob hospodaření. To, že tady vlastně dlouho bylo minimálně, nebo takhle, smrkový monokultury se tady pěstují zhruba v posledních 200 letech. Jo. A ten smrk je dřevo, který je jako hodně výhodný, ekonomicky především, ale právě proto, že vlastně spíš než les, to tady vlastně vznikaly takové jako plantáže na dřevo, tak a ze kterých měl být co největší zisk, tak ty stromy se sázely na husto, to je jedna věc, což je vlastně činí zranitelnějším, protože oni potom musí víc soupeřit mezi sebou o vodu, musí víc soupeřit o živiny, musí soupeřit o světlo, protože vyženou nahoru, což jako ekonomicky je výhodný, protože to pak nemá žádný suky a žádný větve a tak, a je to krásný rovný dřevo, ale ten strom je vlastně křehkej. A takže to sázení na husto je docela problém a pokud si vybavíte nějaký smrčák, tak i když se tam udělají prořezávky, tak ty stromy jsou pořád hodně jako blízko. Další věc je, že ty stromky se vysázely všechny stejně velký, že? Takže nejenom, že tam je jako malá druhová pestrost, de facto jenom jeden druh nebo monokultura, ale ještě ten les je stejnověkej. To znamená, všechny ty stromy jsou stejně starý, nejsou tam žádný patra a zase ta stejnověkost zase činí ten les jakoby zranitelnější. No. Krom jiného třeba vzhledem ke kůrovci, protože se ukazuje, že vlastně kůrovec napadá tím víc stromy, čím jsou starší a čím jako hustěji rostou blízko sebe a jo, že prostě jsou jakoby zranitelnější třeba vůči tomu líkožloutovi, ale obecně prostě ta plantáž je něco, co je málo adaptabilní na změny podmínek a teď vlastně ty změny podmínek jako nastávají a to, že se tady hospodařilo nějakým způsobem, těm lesům úplně nenahrává. A vlastně má-li ten
les být jako do budoucna odolný nebo nějak rezilientní, tak je právě potřeba postupně nějak jako vytvořit ty patra. Třeba tím, že se zasadí nějaký přípravný dřeviny, ty vytvoří podmínky, pak pod to se nasází ty cílové dřeviny, jo, a takhle nějak se to, teď to trochu zjednodušuju, ale prostě je to řešitelná záležitost a víme, jak na to, ale chybí trochu vůle to tak dělat a možná i jakoby finanční motivace. No a potom vlastně ještě důležitým faktorem je ta degradace lesní půdy, ze kterých jakoby ubývá určitých důležitých živin. Pokud máte zahrádku, tak možná víte, že není úplně dobrý na záhonek každý rok sázet tu stejnou plodinu, ale že je dobrý to točit, protože každá rostlina si vezme jiný živiny z půdy a vlastně, když tam máte pořád brambory nebo pořád cibuli nebo pořád květák, tak vám to odčerpává nějaký živiny a ty potom v té půdě chybí. A to přesně se tady dělo těch 200 let s těma monokulturama. Pořád tam byly smrky, někde už máte čtvrtou generaci a vlastně ta půda je hrozně chudá a nenabízí těm stromům to, co potřebují. Takže zase oni jsou potom zranitelnější. Jo. Navíc ještě dochází k tomu, to je specifický pro jehličnany, že ta půda je hodně kyselá, protože to spadaný jehličí, když spadá vlastně dolů, tak na zem, tak okyseluje tu půdu. A tím, že tam padá už zase několik generací, tak ta půda vlastně má poměrně nízký pH, je hodně acidická. V některých oblastech to pH se pohybuje až kolem 4, takže je fakt jako hodně kyselý. A to samozřejmě těm stromům, který tam potom rostou, vůbec nedělá dobře, protože to není přirozený prostředí pro ně. Jo. A pak jsou tam ještě nějaký další faktory, které zhoršují kvalitu půdy typu reaktivního dusíku a tak, ale to už bychom asi zabíhali příliš do podrobností. No. Jestli odpovídám na otázku? Ano, ano, díky. Můžu se taky ještě zeptat k těm lesům. Mě by zajímalo, jestli je to tady nějak jako regulovaný nebo aspoň podporovaný tím státem, jak se vlastně, kdo o ty lesy stará, anebo jestli to jenom na tom majiteli a prostě jenom pokácím les a co si tam vysadím, je jako jenom na mě, nebo jak to je v současné době. Děkuju. No vlastně v současné době a teď vlastně mluvíme jakoby o době kůrovcové kalamity probíhající. Je to tak, že vlastně zákon ukládá majiteli lesa, aby osázel tu vykácenou holinu do 2 let, aby tam na ní něco dal. A teďka vlastně v průběhu kůrovcové kalamity to bylo prodloužené na 5 let, ale prostě do 5 let se tam musí jakoby objevit nějaký les. Nicméně zákon už jako neříká, o jaký typ lesa by mělo jít. Jo, ten lesní zákon je hodně zastaralý, potřeboval by novelizovat, stejně jako řada další legislativy spojený s lesy, ale stojí to, protože prostě se řeší různý jiné věci a jde to jako hodně pomalu. Takže to je jakoby ta regulatorní část. Pak je tam ještě jako finanční část, je dotační, na co vlastně stát jakoby přispívá, jo, jaký sazenice těm lidem zaplatí a tak. Protože na to existují jakoby tabulky, které vlastně mluví o porostních skupinách a vlastně říkají, kde se mají sázet jaký typy stromů. Ale tyhle ty tabulky vznikaly v těch 60. letech za úplně jiné situace. Takže oni vlastně dneska, a nezměnilo se to, že oni dneska jakoby ten lesník tam třeba přijde a chtěl by si tam vysázet, i pokud to s tím lesem myslí dobře a chce, jakoby, aby hospodařit jakoby přírodě blízkým způsobem, tak on vlastně nemůže si tam vysázet, co chce a pokud to udělá, tak mu to stát neproplatí. On mu na to nedá, protože to neodpovídá těm tabulkám, ten úředník mu to neschválí a on na to nedostane dotaci. Jo, takže to je jako tam je prostě řada jako překážek i v té legislativně dotační úrovni, který vlastně je potřeba jako změnit a to je jedna z věcí, o kterými se snažíme v tom našem projektu jako vlastně komunikovat s lidma i jako s policy makerama, s lidma, kteří jako rozhodují o těchto věcech a postupně jakoby říkat, co je důležitý udělat ve spolupráci s dalšíma organizacemi
proč je potřeba tu legislativu změnit. Jo, další věc, co by bylo třeba změnit, tak je novelizace toho mysliveckého zákona, která umožní vlastníkům regulovat stavy zvěře, což teďka vlastně taky není a to je to, o čem jsem mluvil předtím. A ještě jsem chtěl k tomu něco dodat. No, možná teď mi to vypadlo, možná se vzpomenu ještě. Klidně se ptej ještě trochu víc, jestli, nevím, jestli jsem odpověděl úplně přesně. Jo, odpověděl, ale je to teda ještě horší, než jsem si myslela. Já jsem si myslela, že to stát nepodporuje a ne, že teda podporuje ty špatný druhy. Jo. No ono se to jakoby pomaloučku mění. Jo, jako není to tak, že by to bylo úplně jakože, ale mění se to v porovnání s tím, jak ta situace postupuje rychle kupředu, tak se to mění hodně pomalu. Jo, takže jakoby sází se víc listnáčů, je to pravda. A ta skladba těch dřevin se pomaloučku mění, ale pořád dominuje smrk. A jako ty změny jsou jako pomalý. Jo? A potom ještě možná, jak jsem si vzpomněl, k těm vlastníkům, ono je to trošku jakoby složitější. U nás zhruba polovinu lesů, necelou polovinu, spravují Lesy České republiky, což je státní podnik, který nemá, o kterým vlastně není zatím není žádný zákon udělaný nebo vyhláška, která by určovala, jak, za jakých podmínek oni mají v lese hospodařit, jak transparentní by jejich fungování mělo být a tak. Takže je jakoby relativně malá kontrola nad tím, co dělají. A pak je tady spousta drobných vlastníků, jako ta vlastnická struktura je u nás hodně pestrá, protože jsou tady, že lesy patří fyzickým osobám, pak patří obcím, pak patří církvím a tak dál. A jeden z problémů, který vlastně souvisí s tím, proč ty lesy se, proč ta situace je tady taková a ta kůrovcová kalamita se rozvinula tak rychle, je, že ta vlastnická struktura je hrozně rozdrobená a ti lidi třeba nemají prostředky na to s tím lesem něco dělat, nedomluví se mezi sebou. Jo, je to vlastně docela problém, že jenom třeba na té Vysočině je kolem 30 tisíc drobných vlastníků lesa, který mají třeba les do 1 hektaru. Jo. A když každý jako v tom lese hospodaří jinak a stát nemá jasný pravidla, jak to dělat, tak vlastně výsledkem je chaos, případně nečinnost. A Broukovi se to líbí, že jo? Protože on tam má nachystaný papání a mimo to vlastně nijak jako nekomplikujeme. Takže to jsem možná chtěl říct ještě k těm vlastníkům. Jo, ale pomalu přece jenom se věci jako posouvají k lepšímu. No, nedá se říct, že by to bylo úplně jako strašný, jenom by bylo potřeba, aby se to dělo rychleji a o to třeba my se snažíme v tom našem projektu, krom jiného, opravdu jako komunikovat ty klíčové kroky a docela bych řekl, že se to začíná dařit, ale uvidíme. No. Tak já s dovolením pokročím dál, ať ještě si povíme něco o té biodiverzitě a ještě jsem chtěl říct něco málo ke klimatické změně z hlediska toho, co s tím teda jako dělat. Jenom tak prolítno, nechte to na sebe působit. Co mi přijde jako důležitý z hlediska třeba jednotlivce nebo malé skupiny, protože klimatická změna je taková, jakože je to jako globální záležitost a člověk může pak mít pocit nějaký jako bezmoci nebo tak, co já vlastně jako můžu ovlivnit. Mně přijde důležitý jednak jako se v tom tématu vlastně vzdělávat, což už děláte tím, že jste tady na té přednášce a jsem moc rád, že to Brontosaurus pořádá a šířit o světu, protože jednak se v tom sami zorientujete a budete znát nějaký jako základní fakta, ale potom taky to určuje to, jakým způsobem jste schopni argumentovat třeba svým blízkým a ve svém okolí a jakože vlastně každý máme kolem sebe spoustu lidí. A když se v tom tématu budete dobře orientovat, tak můžete mít docela velký dopad v tom, co jako ovlivníte i jako jednotlivci. A potom bude taky důležitý z hlediska toho, že v té republice bude potřeba tohle téma udělat tématem voleb, jako je to třeba v západní Evropě, kde už prostě skoro všechny strany mají klima jako velký téma ve svém programu a řekl bych skoro ústřední. Jo? Ne všude, ale ve Skandinávii a dalších západoevropských zemích třeba to určitě je téma voleb a to nejenom těch velkých, řekněme do poslanecké sněmovny, ale i třeba těch regionálních nebo komunálních.
A o to si myslím, že se jako jednotlivci zasadit můžeme, no, každý v tom svém okolí, ale je potřeba o tom trochu něco vědět a šířit to dál. To je jedna věc. Druhá věc, která je důležitá, jsou samozřejmě adaptační opatření z hlediska klimatické změny. V České republice spojený především se suchem, takže třeba budovat mokřady nebo sázet stromy. Já se k tomu ještě pak dostanu trošku víc podrobněji později. Ale vždycky je potřeba myslet na krajní návaznosti a konzultovat to s odborníky. Jakože člověk může značení i docela dost věcí pokazit a je potřeba u toho, když se rozhodnete něco pro krajinu dělat, tak opravdu znát ty místní poměry, znát, jak je to s vodou v tom místě, co se tam děje a tak. A nedá se na to prostě jen tak skočit a něco tam zbudovat, ale je dobrý to s někým probrat. Jinak sázení stromů z hlediska klimatické změny není příliš jako důležitý samo o sobě, ono má spíš smysl z jiných důvodů, třeba těch biodiverzitních a podobně. Jo. Ale z hlediska klimatické změny jako takové, my potřebujeme snížit ty emise a v tom nám lesy příliš nepomůžou. No, jednak musíme čekat, až ten les vyroste, aby byl schopen něco jako dělat. A jednak my třeba máme jako spočítaný v tom našem projektu, že když bychom vysadili 10 milionů stromů, tak to sníží emise České republiky o 0,2%. Takže to není úplně jakoby oblast, na kterou se fokusovat. A bude to až třeba za 30 let, až ten les bude trošku jako vzrostlý a bude schopen vlastně něco jako reálně absorbovat. Ale sázení stromů je důležitý spíš teda z jiných důvodů. Tak samozřejmě další věc, která se dá dělat, je snižování vlastní uhlíkové stopy. Určitě znáte tohle téma, protože se o tom hodně mluví. Mně přijde, že je nějakým způsobem důležitý, ale úplně bych ho nepřeceňoval. Připomínám to, co jsem říkal na začátku, že víc než polovinu emisí jako jednotlivci ovlivnit nemůžeme v České republice a vlastně ty změny, které je potřeba dělat, tak jsou spíš ty systémové v oblasti energetiky a tak. Mně přijde snižování uhlíkové stopy důležitý z hlediska jakoby kontaktu s tím tématem jako takovým, že prostě na tu přírodu myslím obecně a pořád mám nějaký jakoby záměr pomáhat a tak a sleduju ty věci a vlastně nějakým způsobem každý den si to připomínám, protože přemýšlím o tom, jestli jedu do práce autem nebo jedu vlakem a proč. A samozřejmě jako nějaký dopad to má a je to důležitý, ale přijde mi spíš jako to důležitý vnitřně, než že by to mělo jako nějaký obrovský dosah v České republice. No, v různých zemích je to různě, ale z hlediska toho našeho energetického mixu ta uhlíková stopa není to hlavní. To, co se dá ještě taky dělat, je, nevím, jestli znáte zkrátku OZE, obnovitelné zdroje energie. Pro toho, kdo má možnost, tak se samozřejmě dá si třeba hodit na střechu nebo do zahrady nějaký solární panely. To určitě je způsob, jak pomáhat v boji s klimatickou změnou. A pokud třeba máte, jakoby, pokud vám to peněženka dovolí, tak určitě se dá investovat do zelených produktů. To my máme docela zajímavou epizodu podcastu, která se jmenuje Čeho se bojí bankéři, kdybyste si to chtěli poslechnout, tak tam vlastně se dozvíte, že banky a další finanční instituce hodně řeší klimatickou změnu, i když se to nezdá, tak pro ně je to zásadní téma, protože oni přemýšlí o tom svém biznisu v horizontu několika dalších desítek let a mají velký vliv na firmy a na biznis a vlastně na to, komu půjčí peníze a za jakých podmínek. Jo? A když budete chtít jakoby někde, vám zbydou peníze a budete přemýšlet, jak je uložit, tak můžete říct, hele, ale já je přijdete někam a řeknete, já je chci prostě investovat do něčeho, co není spojený jako s uhelným biznesem. Jo? Já chci je prostě investovat do zelených produktů a ty banky se často vás na to i budou ptát, stejně tak jako jiný, třeba ty investiční společnosti, jo? Že opravdu dneska mají dotazník a chtějí tohleto vědět. Takže to je taky věc, kterou může dělat jednotlivec a i když se to nezdá, tak to je docela velká pálka. No a poslední věc, co bych tady chtěl zmínit, která mi přijde důležitá z hlediska klimatické změny, tak je péče o sebe a svoje blízké.
protože možná sami se s tím nějak potýkáte nebo to pozorujete ve svém okolí, ale vlastně na spoustu lidí to dopadá. To téma je ve společnosti hodně a s tím, jak ta klimatická změna bude postupovat a ty dopady se budou zvětšovat, tak to bude čím dál víc depresivní. A je dobrý se na to trochu jakoby připravit vnitřně a nějak s tím jako pracovat tak, jak člověk jako může. No? Protože když upadnete do nějaký deprese nebo environmentálního žalu, tak jednak vám v tom nebude dobře, ale jednak vás to paralyzuje, bude vám to brát jakoby energii v tom něco dělat. Jo, takže tohle mi přijde hodně důležitý, moc se o tom nemluví, ale vlastně z průzkumu vychází, že 8 z 10 Čechů jako vidí klimatickou změnu jako velký problém a nějakým způsobem je to stresuje a tíží. Jo, tak takových těch zarytých klimaskeptiků už jsou zhruba jenom 4% u nás, to se hodně posunulo. A to v té společnosti bude a bude to tady dlouho, jo, že teď třeba, že na nás nějak dopadá válka na Ukrajině a nějak nás to stresuje nebo nějak vám z toho není dobře, ale je to tady pár týdnů. A my se tady bavíme o něčem, co tady bude, co se bude postupně pořád zhoršovat a bude to tady desítky let. A to na naši jako psychiku bude mít velký dopad, takže chtěl jsem to tady dát, nepodceňoval bych to. Jo? Přijde mi to hodně důležitý být spojený s těma pocitama, který to ve mně vyvolává a vnímat je i třeba ve svém okolí. Tak, pokročíme dál. Ještě nespíte? Jestli můžu, tak jo. Já ti tu skepsi trošku podpořím, protože před 40 lety jsme měli úplně stejné přednášky s Tondou Bučkem, jsme měli na Brontosaurých čtvrtkách, tam chodili říkat úplně stejné věci a je to 40 let a ten trend jako se nepodařilo zastavit. Jo? My jsme pořád sázeli stromky, které nám už teďka sežrali brouci a my jsme pálili lidzikrát klesí a měli jsme jako na brigádách jako s tím úspěch. Takže to se v podstatě všechno děje už těch 40 let, co Brontosauři jsme, ale pořád jako nevidím nějaký velmi důležitý výsledek. Jo? Myslím si, že bychom měli udělat nějaký zlom v tom trendu a být trošku možná agresivnější v těch věcech. Jo? Že když si o tom takhle budeme povídat a uděláme něco málo pro sebe, tak si myslím, že to bude pořád stejné. Za dalších 40 let, kdy budete svým potomkům zase říkat, jo, to my jsme tenkrát taky a nic se nepodařilo. Tak myslím si, že to je můj postesk, jo? Že měli bychom nějakou razanci tomu všemu dát. Já tomu úplně rozumím a chtěl bych k tomu jenom, nechci to vůbec jako popřít, chápu to, chci k tomu jenom spíš jako dodat, že mám pocit, že minimálně z hlediska toho, jak se o tom mluví, kde všude se o tom mluví, se to jako v posledních letech hodně proměnilo a proměnilo se to bohužel krom jiného, protože nám tady umírají lesy a všichni to najednou vidí. A jakože najednou mají chatku v lese, místo lesa na pasece, že jo, a nemají jakože kam jet na houby a najednou jakoby tohle, jakože ano, asi se o tom mluvilo před 40 lety, ale většina společnosti tohle jako moc neviděla. A ta změna jakoby nastala v tom, že dneska to většina lidí nějak vidí, ale samozřejmě veřejnost má jako omezené možnosti, co s tím jako dělat. A to je jedna z věcí, které my děláme v tom projektu, že právě se snažíme a řekl bych, že se nám to začíná pomalu dařit, právě bavit jakoby víc s lidma, kteří dělají ty rozhodnutí, třeba na ministerstvu životního prostředí, v senátu a podobně, kam pravidelně chodíme, ale i třeba ve velkých firmách, který mají jakoby, který to téma zajímá a k tomu já se za chvilku ještě dostanu. A protože jako jednotlivci opravdu všechny ty systémové změny můžeme ovlivnit jenom málo. A pokud nebudeme mít na svojí straně lidi, kteří já k tomu ještě pak něco řeknu, který jako to téma vnímají jako důležitý, ale mají autoritu nebo moc ty věci jako posouvat dál systémově s tou razancí, jak jsi zmínil, nebo tak se fakt nikam nedostaneme. Jo? Ale říkal jsem si, že aspoň zmíním to, co se jako dělat dá,
A ještě se trošku vrátím pak k těm systémovým změnám. K té biodiverzitě, vlastně tam je to taky hodně smutná věc, když se podíváte tady na tu, možná jste si to už přečetli mezi tím, co mluvím, tak vlastně v současné době jakoby podíl druhů ohrožených vyhubením vypadá tak, že čtvrtina savců je velmi ohrožená, 2/5 obojživelníků, jo, třetina pary, 1/5 plazů, 1/7 ptáků. Jo. Takže jako už teď ta situace je hodně vážná a mizí jako druhy velmi rychle. Takže ta pestrost se opravdu ztrácí jak v globálu, tak i na velmi jako malé lokální úrovni. Já bych možná k tomu jenom ještě chtěl říct, protože o tom se tolik nemluví, že biodiverzita se hodně týká i půdy a mikroorganismů, který v ní žijou. Že to není jenom o motýlkách, co lítají a tak, ale týká se to i mikroorganismů v půdě a vlastně jako i půda hodně ztrácí svoji biodiverzitu, strašně chudne, ubývá v ní hodně organické hmoty. V důsledku toho, jak se s půdou hospodaří a tak dál, k tomu se ještě dostaneme, ale to potom hodně podporuje třeba erozi, protože ty mikroorganismy vlastně drží ty půdní částečky při sobě a když tam nejsou, tak potom ta půda se jakoby rozpadá, není schopná zadržet tolik vody, nedokáže jako držet při sobě, přijde voda, něco jí spláchne, jo, a eroze prostě potom je větší. Takže biodiverzita má více úrovní a nejsou to jenom ty druhy, které vidíme, které mizí, ale třeba i ty mikroorganismy v půdě. Takže vlastně ta krajina, v které žijeme, je často spíš taková továrna na jídlo nebo na potraviny, než že by to bylo něco, kde se dá dobře žít. Já bych tady chtěl teďka ukázat hlavní faktory ztráty, vlastně proč k tomu dochází. Těch je v podstatě 5. Jeden z nich je ubývání biotopů. Především jde o to, že vlastně se zabírá půda, na který kácí se lesy, jo, to je takový typický příklad, a aby tam vznikly plantáže třeba pro palmu nebo něco takového, a nebo pole. A z těch biotopů vlastně mizí ty, které jsou druhově nejpestřejší. No, takže v tom je to ještě jakoby horší. Zejména stepy, savany, lesy v subtropech a v subtropech. Ty, které nejsou zemědělsky zajímavý, tak tam to samozřejmě se tolik neděje, třeba v tundře. Ale tam, kde je perspektivní něco pěstovat, tak tam je to samozřejmě mnohem větší problém. Exploatací je myšleno to, že jednak to, že zabíjíme prostě zvířata, lovíme, že jo, pytláci a tak dál, pašujou se papoušci a korály a podobně, to samozřejmě není dobrý, ale problém se týká hlavně ryb a vlastně velká část jako mořských rybích populací v mořích je dneska přelovená nebo se loví na hranici udržitelnosti a to je jako asi hlavní problém jako ztráty biodiverzity spojený s tady s tím faktorem. Vysoká míra znečištění, tam jde v podstatě jednak o pesticidy, které se používají proti škůdcům a plevelům na polích a tak podobně. A potom sem ještě se dá jakoby řadit umělý hnojiva, který vlastně vedou k nepřirozené eutrofizaci a pak je tam moc dusíku a moc fosforu a zase se tam jako životu příliš nedaří. Nebudu rozebírat to moc dopodrobna. Šíření nepůvodních druhů, to je, tím jsou samozřejmě nejvíc ohrožený ostrovy, ale to je taky věc, která je hodně spojená s člověkem, a zejména s tím, jak hodně cestujeme a jak dopravujeme zboží po celém světě. Takže potom se stane, že se někam něco zanese a ono to tam nemá přirozený nepřátelé, takže se to množí a trošičku k tomu přispívá i změna klimatu, protože jak se otepluje, tak některé druhy, které tady nebyly, tak jo, pavouci a tak sem najednou migrujou, protože tady můžou žít a tak.
Ale hlavní přispěvatel tady k tomu šíření, tak je člověk. A co se týká klimatické změny a biodiverzity, tak tam jsou jako dopady hlavně na lokální úrovni. Jo, máte, když si představíte třeba tropické hory, tak tam žijou jako chladnomilný druhy a ty jsou obklopeny podstatně teplejší krajinou a když vlastně dochází k tomu, že ta teplota stoupá, tak oni lezou po tom kopci výš a výš a pak už nemají kam a nemají se kam přesunout a je to jejich konec, protože oni nemůžou dolů, tam je na ně moc teplo a nahoru to je jako po nějaké době konečná. Jo, to trošku bude problémy u nás a tomu ještě pak něco řeknu. Tak. To teda vypadá v České republice. Tady z těch 5 faktorů jsou jakoby důležitý 3, respektive 2 a ten jeden tak je tak jako trochu v závodce. To ubývání biotopů je zejména těch drobných. Tady je jako velký problém a souvisí s tím, jak se tady hospodaří, že vlastně se tady stají jako velký lány, většinou monokulturních plodin, typu řepky, kukuřice a podobně. Že probíhaly tady v minulosti meliorace, regulovaly se řeky a tak dál. A to všechno jako rozorávají se okraje kvetoucí, takže tam potom není tolik hmyzu a ovlivňuje to ptáky a tak dál. Mizí starý stromy s dutinama. A že to je hodně spojený s tím, jak v té naší krajině hospodaříme, jak vlastně komplikujeme těm druhům možnost jako adaptace na tu změnu. Protože pro ně je pak těžký se někam třeba přesunout a hledat jiné podmínky, když v tom místě, kde byli, tak už to pro ně není dobrý. Vysoká míra znečištění je daná tím, že tady se brutálně hnojí umělýma hnojivama a strašně moc se tady používají pesticidy. Takže vlastně máme tady 40% podzemních vod, s nadlimitním množství jako zbytku reziduí z pesticidů, je to kontaminovaný. Ale zároveň to třeba znamená to znečištění, že nám jako rychle ubývají polní ptáci. To je jedna z nejohroženějších skupin u nás. A máme tady o třetinu méně polních ptáků, než jsme měli v 80. letech. To znamená, když já jsem byl malej. To tak krátkou dobu prostě zmizely a spousta druhů, který známe, rychle mizí. Že třeba i skřivánek, který ho určitě všichni znáte, tak je na rychlém ústupu a i když ještě není ohrožený, tak prostě ty jeho čísla v té populaci rapidně klesají. A to je prostě hodně zatím stojí to znečištění. Ale mizí i koní pasové a sovy a prostě různý další ptáci. Šíření nepůvodních druhů se nás tak moc netýká, stejně jako exploatace. Nějaký nepůvodní druhy tady máme, typu bolševníku a akátu a norka a mývala a tak, ale to není jako úplně zásadní problém pro tu naši biodiverzitu českou. A co se týká klimatické změny, tak tam vlastně zase to bude mít spíš jako lokální dopad a v nejbližších 10 letech na té biodiverzitě se to příliš neprojeví. Nejvíc asi v nějakých rašeliništích a mokřadech a obecně ekosystémech nebo biotopech, které jsou spojený, které jsou jako ohrožený suchem. A potom je to trošku takový podobný, jak jsem zmiňoval, ty tropické hory, protože tady máme na hřebenech králického sněžníku, jeseníku a Krkonoš, jako máme vlastně horskou tundru, a ta v případě toho oteplení už se nebude mít kam přesunout. Takže tahle ta část jako taky je vlastně nejvíc ohrožená v těch našich podmínkách, co se biodiverzity týče. Tak. Řeší to někdo? No určitě řeší z hlediska vědců asi jakoby hlavní institucí, která se tím zabývá, tak je Mezivládní panel pro biodiverzitu a ekosystémové služby. Teď máte jeho logo. Tak u podivu tohle hodně řeší i firmy. Čím dál víc. Jestli znáte Světový ekonomický fórum, jak si vždycky v Davosu sjedou všichni ti ekonomové a filozofové a biznismeni a tak,
tak vlastně udělali jakoby seznam faktorů, který jsou největším rizikem pro biznis do budoucna a úbytek biodiverzity byl na třetím místě. Že vlastně firmy si uvědomují, že to, že nám vlastně chudne jakoby živý svět okolo nás, tak je jako pro to, aby se dařilo tomu jejich podnikání kriticky. Jo, že když pečete koláče tak a zmizí vám z krajiny z velké části opilovači, tak nemáte ovoce do marmelády. Jo, když prostě máte pak problém vlastně s obilím a s dalšíma věcma, jo, podle toho, když jakoby se chudne půda, biodiverzita v půdě třeba. A vlastně dneska už je spočítaný, že víc než polovina světového HDP na té biodiverzitě záleží. Jo? Že vlastně bez ní není možný vůbec jako ekonomický růst. Takže firmy tohle hodně zajímá a vlastně spousta firm dneska má programy a investuje do nich docela dost peněz, jak jakoby hospodařit nějakým udržitelným způsobem. A oni k tomu jdou tak jako pragmaticky, že je zajímá, aby ten jejich biznes jako fungoval dál a dál jim nějakým způsobem vynášel, ale vlastně uvědomují si to riziko, který, jak moc prostě to jejich podnikání je navázaný na přírodu a že bez ní jako nemůžou fungovat dál a to je pro ně hodně jako důležitý. A pak samozřejmě se to řeší strategicky, politicky i na úrovni Evropské unie. A tam vznikají docela hodně jako ambiciozní plány. Uvidíme, co se z toho podaří realizovat. No a pak jsou samozřejmě nejrůznější organizace, které asi někteří znáte, které to řeší jako na lokální úrovni. Já jsem tam namátkou dal nějaký příklady. Sdružení Krajina třeba, nevím, jestli znáte, funguje ve Žďáru nad Sázavou a oni právě už asi 30 let a oni chodí kosit takový ty podmáčený louky a celkově se jako starají tady o tyhle ty druhově velmi pestrý biotopy a jejich jako přežívání dál a dělají hrozně záslužnou práci. Takže takových jako lokálně, takových určitě uskupení je spousta a je dobrý s nima někdy spojit síly. Tak, jenom politici a média to zatím moc neřeší. To jsou takové dvě skupiny, které jako jsou tak trošku mimo, zejména teda v Česku, ještě to je potřeba dodat. Byť i tohle se mění a v médiích se jako víc objevují zprávy, ale spíš o klimatické změně než o biodiverzitě. Tak, poslední vlastně slide, co tady mám, už mluvím hrozně dlouho, ale už to nebude dlouho trvat. Co s tím je do značné míry spojený vlastně s opatřeními, které se dají dělat i kvůli klimatické změně, takže to jsou tak trošku dvě mouchy jednou ranou. Určitě jsou nějaké jako systémové změny zase, které jsou hodně důležitý a potom nějaké individuální působení, co jako může člověk dělat dál. A z těch systémových změn mi přijde, že je hrozně důležitý, aby se změnil způsob financování toho, jak hospodaříme v krajině. Protože v krajině se naší krajině, teď mluvím teda o Česku, jo, v krajině se nehospodaří šetrně jednoduše, protože se to nevyplácí. A dokud vlastně ta finanční motivace nějaká tam nebude dělat to jinak a regulatorní, tak zemědělci prostě to jinak dělat nebudou, protože tím se to nevyplatí. Takže to je hodně jako důležitý a vlastně ty změny zemědělské praxi budou možný jenom ve chvíli, kdy se to bude nějak vyplácet. Nejenom to, že ta krajina něco produkuje, ale taky, že vlastně plní nějaký ty ekosystémové služby. Zadržuje vodu a slouží nám k rekreaci a pomáhá biodiverzitě různým druhům a tak. Protože jinak vlastně, když bude pořád popředí jenom ta produktní funkce a bude to jediný způsob, jak z toho něco vytřískat, tak pořád tady prostě budou se používat pesticidy a hnojiva a pořád tady budou lány s jednou plodinou a to se jako příliš nezmění.
Takže je potřeba v zásadě změnit dotační programy, aby nebyly tak, jak jsou nastaveny teď, že zemědělec dostane peníze na hektar a nějak si tam hospodaří plošně, jo, plošní dotace hektarový, ale vlastně dostane dotace podle toho, jak tam hospodaří. A budou nějaké jako kritéria nastavené, co to znamená šetrný hospodaření, a podle toho dostane peníze. A tohle se pomalu začíná měnit, ty dotační programy se mění, to se opravdu už děje i u nás. A je potřeba v tom pokračovat a dotáhnout to do konce, aby zemědělci fakt jako byli motivovaní začít to dělat jinak a přemýšlet o tom, jak třeba orají nebo o spoustě různých věcí. Aby ta půda, která tam je, tak aby byla živá. Pak jsou ještě různé technologické změny, které se dají dělat pro záchranu biodiverzity, ale to už bychom zabíhali příliš do podrobností, jakože třeba je podpora agrovoltaiky a robotizace zemědělství a tak. To jsou jako zajímavé oblasti, ale to už bychom asi zabíhali příliš daleko. Já bych chtěl ještě něco málo říct k těm individuálním věcem. Že vlastně z hlediska biodiverzity, pokud máte zahrádku nebo sad, tak určitě je dobrý myslet na to, co tam pěstuju a třeba snažit se jako zkoušet nové plodiny nebo starat se o tu pestrost, samozřejmě to nestříkat, mít nějaký hmyzí hotel, chovat včely, krmítka, pítka pro ptáky, jako těch věcí, které se dají dělat lokálně, ale můžou vlastně mít velký dopad, protože když tam budete mít čmeláčí hnízdo, kterýmu se bude dařit, tak samozřejmě to něco v té krajině dělá, tak to není úplně málo. Pokud vlastníte nějakou zemědělskou půdu, a zajímavé je, že každý třetí Čech vlastní zemědělskou půdu nějakou, ale většina z ní je nějak pronajatá, takže tam pak hospodaří někdo jiný, ale vlastně každý třetí Čech má zemědělskou půdu a může vlastně určit tomu, kdo si to od ní pronajímá, jakým způsobem chce, aby se na té půdě hospodařilo. Jo? Jaký podmínky? Jako to je vaše půda. Vy to pronajímáte za nějakých podmínek, stejně jako pronajímáte jo, třeba byt a určujete, jak chcete, co je, jako je pro vás akceptovatelné, jak tam ten nájemník žije anebo nežije. Jo? Tohle je vlastně podobný a tady ta páka taky je vlastně velká, když se tohleto začne dít. A třeba Nadace partnerství Brněnská má poradnu, která přímo se soustředí na vlastníky, když dědíte třeba nějakou půdu nebo máte, vlastníte, tak se tam můžete jako na ně obrátit a oni se vám na to kouknou a řeknou, hele, ale tady s tou půdou by se dalo dělat tohle a řekněte to tomu zemědělci třeba. No, takže to je jako velmi reálný krok, kdy vlastně nemusíte příliš mnoho dělat, protože to bude dělat někdo jiný, ale vlastně ta iniciativa může pak vzejít od vás. A už jenom tím, jak se na té půdě hospodaří, tak potom se ovlivní, kolik vody se zadrží v krajině, protože samozřejmě živá půda je jako velmi důležitá z hlediska zádržnosti vody. Možná ještě zmíním jednu věc. Dneska nám vyšla epizoda podcastu našeho, který máme 2050, která se věnuje přímo Jižní Moravě. Můžete si to poslechnout, má to asi půl hodiny. A věnuje se takzvané ceně za krajinu, kterou udílí Jihomoravský kraj právě projektům lidí, kteří nějakým způsobem něco pro krajinu dělají. Je to hodně zajímavý, hodně informativní, jsou tam konkrétní příklady a může vás to zase třeba posunout dál. Určitě je důležitý spotřebitelský chování, to hraje svoji roli. Vám peněženka dovolí podporovat ekologické zemědělství, tak je to samozřejmě nejšetrnější způsob, jak hospodařit v krajině. Stejně tak, jaký dřevěný nebo papírový výrobky si koupíte, jestli budou mít certifikát FSC nebo odkud to bude pocházet to dřevo, to taky má samozřejmě svůj vliv. Tak jako u klimatické změny sebevzdělávání a osvěta a účast na participativním plánování, zejména v obcích, jako může být hodně důležitý. A to participativní plánování se tady rozjíždí a pokud ta obec je tomu trochu jako nakloněná, tak se tam dá docela hodně ovlivnit, jestli bude ve vaší obci nějaký mokřad a potom samozřejmě tam jako vzroste i biodiverzita. Určitě se dá cílit s dalšíma organizacema. Ekologické organizace často mají odborníky a nemají pracovní sílu.
A jak jsem říkal, už u klimatické změny je, jako dá se hodně pomoct a dá se hodně pokazit. A vlastně vždycky se musí hrozně moc brát v úvahu ty lokální podmínky a není jakoby univerzální návod, jak zadržet vodu v krajině nebo jak dělat jiné věci a jestli tam sázet stromy nebo je tam nesázet. Je potřeba, aby to někdo posoudil a jako v některých těch organizacích jsou lidi, kteří se tomu věnují hrozně dlouho a hodně o tom vědí. Úplně konkrétně se dá dělat obnova polních cest zatravněných, kolem kterých se pak dají třeba vysázet stromky. My tady v Tišnově máme teďka relativně nedávno obnovenou polní cestu, kterou vlastně dělal jeden z tady z místních spolků. A já tam hrozně rád chodím, protože vlastně najednou mi umožnila tou krajinou cestovat úplně jinak a nemusel jsem obcházet šíleně velký lány, kterýma se nedalo skoro projít. Jsou tam kolem toho vysázený nějaký stromy, vypadá to hezky a zároveň samozřejmě to předěluje ten velký lán, poskytuje to určitý útočiště, prostě motýlům, hmyzu a tak dál. A ty polní cesty jsou hodně jako důležitý z hlediska biodiverzity. Dá se samozřejmě uklízet odpad, protože to vodním a jiným organismům nedělá úplně dobře, když máme špinavý potoky plný bordelu. Sázet stromy. Zajímavý jsou komunitní sady, kde se můžou, buď se dají založit, anebo obnovit. Je tady spousta míst, tady taky vlastně od Tišnova máme. Kolem předklášteří je spousta sadů, které jsou starý a zanedbaný a vlastně potřebovali by péči, ale někdo se o to teď začíná starat, ale dají se tam pěstovat nový odrůdy, krajové odrůdy, které jsou třeba málo známý, ale oni mají velkou výhodu v tom, že jsou adaptovaný na ty místní podmínky, takže pak nemusíte tolik stříkat, nemusíte hnojit, jako zvládají prostě třeba sucho a tak, jsou prostě přizpůsobený těm podmínkám a zároveň zvyšují tu biodiverzitu v tom daném místě. Takže jako práce na sadech je určitě taky užitečná. Případně tady mám ještě příklady kolem budování tůní, mokřadu, kosení luk, obnovování stružek a tak, obecně jakoby drobný úpravy, které pomůžou zase zadržet vodu v krajině, můžou být užitečný. Ale to už je potom na posouzení těch konkrétních podmínek. A stejně jako u klimatické změny péče o sebe. Nezapomínat na to, že to na nás dopadá a nějak jako být sobě spojený s tím, že mi v tom třeba není dobře. Tak. Děkuju. Výrazně jsem přetáhl, tak se omlouvám všem za dlouhé povídání. A teď už to nechávám na vás, asi můžeme stopnout záznam.